Dobrý den, jmenuji se Vladimír Kysela a jsem fotograf příběhu. Rád bych vás touto cestou pozval na jednodenní kurz fotografických technik ICM, který pořádám pravidelně poslední 3 roky. Možná přemýšlíte o tom, jakým způsobem vznikají takovéto záběry. Možná jste už slyšeli něco o metodice ICM a třeba byste měli chuť si ji sami vyzkoušet nebo se v ní dále zlepšit. Metoda sama o sobě není nijak složitá. Snímky vznikají záměrným, zvoleným pohybem kamery a prostřednictvím ICM můžete fotit jednak finální obrázky, ale také si připravit různá pozadí pro následnou grafickou práci, či jednotlivé záběry dále použít při vícenásobné expozici přímo v kameře. Ono by se mohlo zdát, že rozmazat obrázek je v podstatě jednoduchá záležitost, ale podobně jako u jiných fotografických technik velmi záleží na tom, jakým způsobem zaostříte, jak naexponujete ten snímek, protože pokud to uděláte špatně, tak už v tom softwaru nic nezachráníte. Expoziční čas se pohybuje někde od 0,3 do 2 sekund. Pohyby se můžou skládat, není to vždycky jenom mávnutí horizontálně nebo vertikálně, ale může dojít ke skládání pohybu, kdy kombinujete přiblížení kamery, oddálení, k tomu zoomujete různým způsobem, můžete tou kamerou třást. Kreativitě se samozřejmě meze nekladou, na druhou stranu je vždycky potřeba vědět, co tím chci dosáhnout a co s tím konkrétním záběrem zamýšlím. Nezapomeneme na to, že ICM je jenom fotografická technika. Můžete ji použít pro nejrůznější kreativní účely. Na druhou stranu není to technická exhibice. A podobně jako u ostatních technik nebo i u editací je potřeba si tohoto záležitost uvědomit. Pokud vás nabídka kurzu fotografické techniky ICM zaujala a rádi byste se zúčastnili, pak máte 2 možnosti. Buď zvolíte variantu červnovou a sejdeme se 10. června v Třebenicích v Českém středohoří, nebo dáte přednost podzimu a 7. října se sejdeme v Krkonoších, pravděpodobně u Bílého Labe. V obou případech máte možnost také spojit tento kurz s návazným kurzem Fotografický projekt, který se bude konat vždy na stejném místě. Tenhle model 2 spojených kurzů jsem si vyzkoušel na jaře v minulém roce a perfektně to fungovalo. Detaily kurzu najdete na mých stránkách www.vladimirkysela.com. Stačí, když kliknete na kurzy a fotocesty a po otevření stránky na kurzech, kde najdete oba kurzy, jak fotografický projekt, tak fotografování metodou ICM. Po zakliknutí fotografování metodou ICM vám naběhnou už samotné stránky kurzu, kde jednak se můžete podívat, jak probíhaly kurzy v roce 2018, 19 i 20, ale také máte možnost vybrat si z těch 2 alternativ červnové a říjnové. A jakmile zakliknete možnost, vložíte kurz do košíku a tím proběhne rezervace vlastního kurzu. Součástí kurzu ICM je i ukázka editačních technik fotografií pořízených metodou ICM. Pokud vám něco z mé prezentace nebylo jasné, napište mi prosím na mail, určitě vám odpovím a každopádně se na vás budu těšit, ať už v červnu v Českém středohoří nebo v říjnu v Krkonoších. Mějte se moc hezky.